Na každé planetě v galaxii existuje starobylá síla. Mocná a magická energie, které zde na Akylienu říkáme dech. Tato energie je tak silná, že musí být spoutána. Uvolňuje se pouze při galaktickém fotbalu, nejúžasnějším sportu celého vesmíru. Avšak před 15 lety Akylienem otřásla ohromná exploze, která zničila naši magickou sílu a pohřbila tím i naše šance v poháru galaxie. 15 dlouhých let bez silného týmu a všude kolem jen sníh a led. Nyní se však naděje vrátila. Mladí a odvážní hráči se pokoušejí předešlou sílu Akylienu opět získat zpět. Náš osud je v jejich rukou. Galactic Football. V minulém dílu jste viděli. Micro Icy, Sonny Blackbones je můj táta. Stalo se něco? To je jeho náramek. Blackbones, radím ti, přines ty víš co, na místo, kde si osvobodil Klempa. Zmizel? Určitě se mu něco stalo. Neříkej, že seš do něj zaláskovaná. Jsou vyčerpaní a poločas určitě nic nezmění. Ale to je proti všem pravidlům. Chceš vyhrát nebo ne? Co se děje? Kyklops jsou diskvalifikováni pro podvod. Konečně. Zajmout. Jestli chceš ještě někdy vidět tátu naživu, napřed pro mě uděláš jednu maličkost. Neposlouchej ho, Čoku, neboj se o mě. Jsem přesvědčený, že ho unesli. Vážně, Micro Icy, to mi teda chvilku povídej. Čoku! Čoku! Vydírání. Připomíná mi to cup final před 4 lety. Po zápase, který překonal všechna očekávání, Galactic Football Cup vyhráli Lightnings, kteří byli vedeni fenomenálním Borenem. A na konci cupu je trofej naplněna spolu s vítězným týmem Fluxem a vyslána na velkou cestu galaxií, kde na každé planetě září barvy vítězného týmu. A po 4 letech se vrací na místo, kde jeho pouť začala. Bude to plocha stadionu, kde v týž den bude hrát Shadows proti Snow Kids. Ve stejný okamžik, kdy jeden z týmů vyhraje. Mám tu čest stát mezi kouči dvou finálových týmů. Archem a Artegorem Nexus. Tak, pánové, mohu si jen domyslet, jak se cítíte před finálovým zápasem na stadionu Genesis. Je to poprvé, kdy uvidím kap živě a je to velmi zajímavé. A bude to ještě zajímavější, až kap skončí v barvách Shadows. Začali jste spolu jako partneři, teď jste rivalové. Je pro vás tato situace neúnosná? Nějak to tak vyšlo, že jsme opoziční týmy. To se ve sportu stává. Každý počítá, že kap vyhraje. To s minulostí vůbec nesouvisí. Pane Nexusi, vraťme se na okamžik ke skandálnímu odhalení během vašeho semifinále. Arch upozornil na to, že Kyklops zkoušeli podvádět. Cítíte se mu za to zavázán? Absolutně ne. Liga mu chce dát medaily, fajn. Já se soustředím na cup. A co vy, Archi? Jak jsou na tom vaši hráči? Můj tým tvrdě trénuje a těší se na zápas v naprostém klidu. Nejsou paralyzováni vším, co je v sázce? Archi, váš brankář Ahito nebyl vždy při smyslech. Ano, Ahito má takový zvyk, že občas zaspí v bráně, ale jakmile chytí míč a obzvlášť tak, jak tomu bylo v posledním zápase, zaslouží si krátký odpočinek a potom... Na to se chci právě zeptat. Nejsou vaši hráči vyčerpaní? Cesta, kterou prošli, je cesta snů. A setkali se na ní s největšími jmény Galactic Football, ale někteří lidé pochybují, jestli jsou Snow Kids ve formě, zda jsou už připraveni. Když pomyslíte, co všechno se jim přihodilo během prvního poločasu s Technoidem, nebojíte se, že to nejhorší je teprve čeká? Jinými slovy, Archie, budou Snow Kids schopni hrát až do konce?
Nebojíte se, že spadnou uprostřed letu nebo něco podobného? Myslím, že je důležité vysvětlit něco o hře Snow Kids, která se v první půli nedařila. Takže díky za otázku, Kelly. Mí hráči před zápasem létali. Dech je ale najednou omezil. Já jsem měl podobný zážitek se smogem. Flax nesmí být silnější než láska ke hře. A to je to, co mí hráči v tu chvíli ztratili. Proto jsem je požádal, aby hráli úplně bez dechu. A oni mě poslechli. Pokud smím, Archie, jestli to byla vaše strategie, je v skutku neobvyklá. Pokud dech neoživujete, neměli byste být schopni se vrátit a skórovat. Dech byl oživen, protože si ho hráči zasloužili. Byla to výzva. Výzva? To byl hazard. A kouč, který si plete hráče se hrou v kostky, si nezaslouží vyhrát. Já své hráče respektuji, Artegore, a navíc nikdy jsem nikoho nepřetáhnul odjinud. Máte na mysli Syneda, zajisté. Byl Snow Kids, když začínal. Co se stalo? Syned brzy pochopil, že by se nikdy nedostal daleko bez kouče, který by nerozvíjel jeho potenciál. Syned má talent, to vím také. Ale musí se naučit rozeznávat své chyby. Co tím myslíš? Syned hraje příliš osobně. Má tendenci být agresivní. Synedův styl je v skutku dosti, řekněme, intenzivní. Jak můžeme na záznamech pozorovat, není na hřišti moc milý, ale myslím, že ví, jak ukázat, co umí. Krom toho, Artegore, Syned je váš chráněnec, ačkoliv ostatní hráči Shadows mají více zkušeností než on. Tak otázka zní, jak si můžete být jist, že mezi hráči týmu panuje soulad? Jednoduše, odpověď zní smog. Se smogem je můj tým mašina na góly. Ale nejsem tu proto, abych prozrazoval svoje fígly. Jste tajnůstkář, Artegore. Z vašich tréninků nejsou skoro žádné záznamy. Tak tedy vy, Archie, mohli byste nám říci něco o přípravách vašeho týmu? Rád. Všichni hráči jsou už vybráni se specifickým talentem. Rocket, kapitán, je báječný vůdce. Je to druh týmového dirigenta na hřišti. A v obraně máme také skvělé lidi, třeba May, která odvádí fantastickou práci a nepřestává nás překvapovat vším, co dokáže. A nesmím zapomenout na Ahita, brankáře. Má bratra Trena v obraně, takže máme skvěle chráněnou síť. Tia nás všechny zaujala hned první den. Byla první, kdo ovládl dech, ale bylo opravdu nebezpečné, že jsme na ní příliš spoléhali. Ano, vzpomínám si, že byla terčem všech útoků. Vaši soupeři nejsou hloupí, vědí, že ona je hlavní hrozbou. Proto je Jock tak důležitý. Musel se naučit zvládnout střely bez ohledu na zkušenosti. Moc mu k tomu nechybělo. A jak se Jock vyrovnává se slávou? Stoupla mu do hlavy? Na to nemohu odpovědět. Každý hráč se učí zvládat ten velký tlak. Dnes mohu říct, že Jock je na vrcholu svých schopností. Tým spolupracuje a každý hráč zná své místo. Micro Ice také? Ten především. Jeho smysl pro improvizaci navozuje jiné situace, než jsme čekali. Věřte mi, Micro Ice ví, jak dát věcem spát. Neštěstí je vždy v rukou vedoucího. V každém případě je to poprvé, kdy tým Akilienu se probojoval tak daleko. Ale hráči pod vedením Arche budou stát tváří v tvář soupeřům oddaným v boji. Bude to jeden z velkých chvil Galactic Football Cup a její už nyní. Podívejte se prosím na záznam.
Kdo bude dalším držitelem nejvzácnější trofeje? Kdo bude triumfovat a získá titul? Pánové, některé odpovědi na mé otázky leží ve vašich rukou. Buďte s námi na speciálním programu zachycujícím semifinále Galactic Football Cup. Díky, Kelly. Pojďte, hoši. Víte, že to je srdeční kombinace. To dá... Oh. Až po tobě, Joku. Joku, už si pustil 3 přihrávky. 3krát. Co je to s tebou? Teď. Nenechte toho. Potřebuju jen chytit pár věcí a všechno bude dobrý. Joku, co ti je? Dobrý. Jen jsem dneska trochu unavený. Jo, fajn, ale nezapomeň se do finále probrat. Bude už za 3 dny. A už si mockrát říkal, že vyhrát je tvůj osud. To je Čok. Pustili ho na výměnu. Co mají Snowkids v plánu? Bude velká oslava s jejich rodiči. Právě se přesouvají na Astroport. Výborně. To je šance dostat se do kontaktu s Jokem. Teď nebo nikdy. Let 911A z Akilienu přistane na bráně A. Cestující jsou upozorněni, že musí projít celní kontrolou. Tamhle jsou. Mami! Micro, Icy, moc se mi stýskal. Hej, dítě. Ty jo, srdíčko moje. Stelo, ty jsi tady. Jakou jsi měla cestu? Já dlouho nemůžu uvěřit, že jste ve finále. Joku, jsem tak ráda, že tě zas vidím. Jsi v pořádku? Řekni, že jsi v pořádku. Jasně, že jsem. Proč se vůbec ptáš? Já nevím. Měla jsem divné tušení, že jsi v nebezpečí. Majo, nehraj si prosím tě na médium. Jsem v pořádku, věř mi. No tak dobře, hochu. A co dělají? Dostali propustku? Ty jo, nevím, jak ti to říct. Tví rodiče byli v Genesis 5 dní. Pracovali na protokolárním úřadu. Proč mi to neřekli? Možná ti nechtěli rozrušovat. No, to jo. Oh, zlatíčko, je mi to líto. To snad ne. Tati! Zelin, Alcorin, jste tu. Stýskalo se mi. A mě taky. Jste to vy, kdo jim pomohl přistát tady? Děkuji vám. Nedokážete si představit, jak jsem šťastný. Dovolte mi představit mou ženu Alcorin a dceru Zolin. Zolin, ty jsi fakt moc hezká. Zlato, počkej, až uvidíš, kolik tu bude legrace. Ta je tak krásná, nerad bych ze sebe udělal hlupáka. Byl jsi okouzlující, Micro Icy. OK, necháme toho. Já vím, že jsem hroznej. Jestli tě něco trápí, tak mi to řekni. Vypadáš ustaraně. Jenom se trochu opláchnu vodou. To mi pomůže. Jmenuji se Corso. Jsem přítel tvého táty. Nechte mě být! Vím, že tě Blaylock vyměnil za Sonnyho. Řekl jsem vám, ať mi dáte pokoj. Jsme na stejné straně, hochu. Nemůžete pro něj nic udělat. Ty víš, kde je? Ne. Odvedli ho pryč. Nevím kam, ale jsem jediný, kdo ho může zachránit. Najdeme ho.
S tebou nebo bez tebe. Ať po tobě Blaylock chce cokoliv, nedělej to. Je nebezpečný. Zabije tvýho otce nehledě na okolnosti. Nazdar, mladíku. Co pro tebe můžu udělat? Ahoj. Neznáme se. Já jsem Rocket, kapitán Snowkids. A jdu vás pozvat na večírek do hotelu. Pro všechny rodiče. To je skvělý nápad. Na neštěstí máme dnes večer velmi důležitou diplomatickou schůzku. Ale děkujeme za pozvání. Tyje by to udělalo ohromnou radost. Vzpomínáte si na Tyju? Vaši dceru? Ten tón si vyprošuju, mladíku. Už léta se pokoušíme vzkřísit na Akelienu život a přinést rozkvět. A to vyžaduje určité oběti. Ale jsou věci, které by nikdo obětovat neměl. Ať se vám to líbí nebo ne, vaše dcera udělala pro Akelien v pár zápasech víc než vy dva za celou kariéru. Potřebuje vás. Na to nikdy nezapomeňte. Co mi přinášíš? Jsem tu kvůli Metaflaxu. Sony Blackbones a Clem zařídili, aby fungoval, ale neměli čas ho naplnit. Cože? Metaflax? Ale říkala jsi? To jsem řekla kdysi. Jsem přesvědčena, že Flax Society je špion. A ten špion dává Blaylockovi informace. Víš to jistě? Jistě. O velký Simpro. A to je jen začátek. Vévodo Medoxy, ztratila jsem všechny stopy Metaflaxu. To je velmi znepokojivé, jak hluboce je Blaylock zapletený v té věci. Ten prokletý Blaylock konspiroval za mými zády léta. Ale ty jsi nejvyšší šéf technoidu, nemohl by... Blaylock je prominentní šéf naší organizace. Potřebuji proti němu důkazy. Budeme je mít. Už se nemůže dlouho schovávat. Bude jednat a bude riskovat. Ano, ale my jsme pod přísahou. A já tohle nemám rád. Vstupte. Můžeme dál, Rockete? Měl bys na nás pár minut? Rockete, Kira a já chceme začít úplně znovu. Jako rodina, kterou jsme kdysi byli. Měl bys z toho radost? No, tak nějak to je. Necháme tě pracovat a budeme se na tebe dívat, synu. Všechno je to jen díky tobě, Rockete. Kdo je to? Corzo! Neodjel jsi náhodou z Genesis, se Sony a Metaflaxem? Nastaly komplikace. Kde je Metaflax? Má ho Blaylock a Sony ho taky. To je katastrofa. To není vše. Jock je volný, ale má něco udělat. Blaylock ho zastrašuje, jakmile to nesplní. Jock? Ale proč? Protože Blaylock ho použil jako rukojmí, aby dostal Metaflax. Chlempe. Jock je syn Sonnyho. Syn? Není čas něco vysvětlovat. Prosím tě, měj oči na stopkách. Hned nám dej vědět, jestli se Jock začne chovat divně. Dobrý večer vám všem. Nejdřív ze všeho bych chtěl poděkovat, že jste dnes večer přišli a především rodičům našich hráčů. Děkuji také jejich trenérskému týmu, slečně Simbaj, profesoru Klempovi a Jadovi, který napomohl k vítězství v rámci našich možností. A obzvlášť chci poděkovat těm, kteří nám umožnili tohle dobrodružství. Snow Kids! A teď se dobře bavte! A kde je Snow Kids? Adimo, co tady děláš? Neměla jsi být s úředníky z ligy? Ne, já jsem tu radši s tebou a s nimi. Dobře, rozumíš? Jo, klid. Nabídnu drink, zalichotím jí. Nevím proč, ale mám pocit, že to nezvládnu. Hele,
To je tvoje máma. Uvidíme, jestli jsi zapamatovala, co jsem tě učil. Tady jsi, zlato, hele. Mám pro tebe další kontakty. Dva fotoseriály pro Den Sport, pro... Mami, poslyš. Já to nechci. Cože, chápeš, co to znamená? Myslí na svou kariéru. Jasně, to dělám. A nikdo mi do toho nebude mluvit. Ani ty, mami. Já jsem fotbalistka a žádná supermodelka. Ahoj, Zolín. Nechceš něco k pití? To je milé. Ano, díky. To se mi snad jen zdá. To se mi snad zdá. A to je noční můra. To je snad zlej sen. Hele, pomůžu ti. Jsem nešika. Vůbec ne. Díky, jsi skvělá. Tati, mami, co tady děláte? Pochopili jsme, že jsme pro tebe opravdu nic neudělali během soutěže. Ale ne kvůli tomu, že bychom na tebe nemysleli. No, ano, to je maličkost. Váš kapitán nám dal lekci, tyjo. Už to nikdy neuděláme. Náš kapitán? Chceš říct, že s vámi mluvil Rocket? Ano. A můžu ti říct, že ten mladík má kuráž. Hned se vrátím. Co je ti, Joku? Za celý večer si neřekl půl slova. Nechce se mi, toť všem. Ani se mnou? Jseš na hlavu? Odpálkoval si, jako bys byl synet. Nevidíš, že je do tebe zamilovaná? May je do mě zamilovaná. To, že ses už propadl do finále, neznamená, že od sebe můžeš každýho odkopnout. A už vůbec ne ty, který se o tebe bojí. Promiň, ale... Něco snět? Finále je perfektní příležitostí uvidět dva nejslibnější útočníky v soutěži tváří v tvář. Synet za Shadows a Chok za Snow Kids. Dva objevy kapu. Dva nové poklady Galactic Football. A toto řekl Synet o svém soupeři. Chok? Každý ví, že jsem lepší než on. Stokrát lepší. On je možná jediný, kdo to ještě neví. Jestli chceš ještě vidět tátu naživu, uděláš pro mě jednu maličkost. Je to na tobě. V příštím dílu uvidíte. Ne! Final Cup. Náš sen. No můžu vám slíbit, že jestli budete hrát takhle, změní se náš sen v noční můru. Chceš vědět, kdo z nás je lepší? Fakt? To se ještě ukáže na hřišti. No! Generále, prototyp je připraven. Dobře, výborně. Pro Jetex vyrobila DV agentura SRO v roce 2006.